Povídej. Hrozný, ta trať je tak rozsekaná, že to bylo úplně... 20 ale, dobrý. Dobrý to bylo, tak dobrý. Jo, do půlky dobrý a potom jsem vykvetla úplně. No, potom se díval tam, že stále dopustila, ale dvě nebo kolik. Já jsem tam do půlky úplně super, co bych vykvetla od půlky. Já to bude teď lepší. No. Jako pěkný to bylo, fakt dobrý. A co tady to dráček nahoru, člověče, no. To nejde. Já nevím, no jak fouká, to mám dobrý pocit. Ale teďka půlku jízdy už jako vůbec nefoukalo, to bylo dobrý. Já to musím dávat a bylo by to dobrý, no. To by to zbyli pěšteřiny na kolo. Určitě, je jako super. Běhal jsem poslední trati, jakože dělal jsem se všude, je to dobrý. No ale maso to je úplně. To jsem skákala v tréninku, teď jsem nedávala, protože jak je to rozsekaný, tak jsem jako taky... ten cílovej závala na vodu? Tak ne, v tréninku. No jsem měl v tréninku právě. Ne. Ale dolů ani hovno, viď? No jako to si ráda, jsem to sjela. To jo, no. A co ty kopáky, jak jsi tam vysekla Bartoš? Tam celkem dobrý, já jsem teď úplně vlevo. A dobrý jako. No právě, já jsem se díval v těch tipičkách, že to taky dávali vlevo a v klidu, jo. Tak gratulace. Nějaká oslava? Okej. No. Možná až zítra radši. Že zítra druhý závod ve zdravý vodě, tak potom oslava. A jak to oslavíš? To ještě nevím. Řekni, bude to internetu, řekni. Přizej se k tomu.